Bude tady Lenka Dusilová, Dorota Barová, Pitch Vader, Andy Moon, 4PM Band. Začneme divadle, kterou jsou rekodročko. A samozřejmě nebude chybět ani headliner dnešního večera, který vystoupí od 8:45 na tomto pódiu, kapela Noha. Navzdory tomu, že ten hlavní kulturní program ještě není před námi, že tady u těch stánků, které tady jsou, máme docela hodně návštěvníků a můžete získat spoustu informací o turismu, ochytnat některé kulinářské speciality, tak tady taky máme stánky, které se týkají dobrovolnických aktivit, nevládních organizací a také tady máme něco k bezpečnosti silničního provozu. Přátelé, poslouchejte kvalitní muziku, nejenom tu, co je v rádiu a v televizi, a určitě přijdete na to, že je mnohem víc radostí na světě. Jako v pořadí další předsedající řídí zástupci Maďarska od ledna do června práci mnoha důležitých fór Unie. Unii neřídíme, jsme pouze v popředí jejich služba. Odpovědí na naše starosti není zužování spolupráce. A doufám i v to, že jste už na dnešních programech našli mnoho zajímavého. Čo by som chcela, aby robili ľudia, keď počujú našu hudbu? Aha. Chcela by som, aby kričali šuuu! Díky! Ďakujem. Bude mít Evropa vždycky jedinečný rád. Nebude se vlastně skládá z velké části tisíciletých států. Ale myslím, že ten pokrok, který jsme dosáhli, jak jsem dědek starý, tak si pamatuju, jak to před 50 nebo 60 lety už začalo. Užívejte si to krásného dne, užívejte si všech evropských výrobků tady jsou a přeju vám opravdu krásný den. Děkujeme. Jsem rád, zvlášť pro to počasí. A je takovým privilegium velvyslance, aby měl nějaký projev. Chceme přispět k nalezení východisek z ekonomické krize a posílení konkurenceschopnosti evropského hospodářství. Mottem dnešního setkání je Evropská unie, která se skládá z bohatství a rozmanitosti jednotlivých členských států. Koncerty, soutěže, prezentace věnované Evropské unii a členským státům. To vše dnes 9. května v atmosféře dobré zabavy čeká taky na vás. Přeji vám všem příjemnou zabavu. I vám.
takhle nadchlo. Já jsem si to včera nazvala, že to je naprosto kapela snů, vlastně, když jsem se podívala na každého toho jednotlivce a toho muzikanta. Já jsem právě koukala, aby se z toho měli trošku strach z toho velkého stage, ale jako lidi byli naprosto úžasní. Jsem rád, že jste přišli v tak hojným počtu a chtěl bych vám jménem Evropské komise poděkovat za to, že jste se dnešního festivalu zúčastnili. Díky, že jste přišli a pěkný zbytek koncertu. Check this out.